Tak 12. dubna a my za malý moment vyrážíme na letiště, protože jedeme s mojí ségrou na 3 dny do Paříže jen tak, takový prostě trip a já už se strašně moc těším. Musela jsem si vzít tady tohleto moje triko, který jsem tam kupovala, když jsem tam byla v létě a nemůžu se dočkat, protože Paříž úplně miluju, má být krásný počasí, hrozně moc se těším. Tady můžete vidět, tady mám zabalený věci do Paříže a tady mám zabalený věci k mým rodičům, kam jedu hnedka potom, co se vrátím z Paříže. Takže jo, my teď vyrážíme na letiště, dneska to byl mega hektický den, jsem překvapená, že stíháme. Každopádně zavoláme si Bolt a jedeme. Jak jsi odbavila mě na tomto aeroportu? Takže my už teďka tady sedíme na gateu. Nakonec jsme se museli odbavit kufry, protože je plný letadlo. Každopádně jsme se teďka byli ještě v Pavlově najíst a teďka tady sedíme, protože máme strašně moc času, protože jsme jeli hrozně brzo a máme ještě hodinu, než poletíme, takže teďka tady sedíme a čekáme. My jsme teďka před chvilkou přistáli v Paříži a docela litujeme našeho rozhodnutí se nechat odbavit kufry. Další rozhodnutí? Jo, už nám snad jedou kufry, takže se teďka dovezeme, vezme si Uber a pojedeme na Airbnb. Přestaňte, Baďo, do toho videa dám. Takže my jsme... Takže my jsme právě dorazili naše ubytování, bookovali jsme se nějaký Airbnb, bylo to trošku jinak na fotkách, bylo to trošku větší. To se nevypadalo. Ne. Já jsem si koukala, co si čekala za velký. Tak nevím, já jsem i psala jenom na ty pokoji na tom obrázku, což nevím, jestli nám dali, já už se vám zapamatuju. Ale vy jste strašně unavený, co děláš? Já na to myslím, ne? Takhle, tak to tady teda vypadá. Nebo je to dlouhý room tour, tady tohle je ten pokojíček. Tady máme zrcadílko, tady máme takovou malinkou roztomilou koupelničku a tady máme výhled, který teda není úplně jako něco crazy. Aha, mi to asi to ani asi jako nedostáhnu, už asi to nezvládnu, ukážu vám to ráno. Každopádně už je asi 11 hodin večer, takže my se jenom převlíkneme, teda umyjeme a půjdeme spát. Krásné, dobré ráno, máme tady náš první den v Paříži. My jsme dneska vstali, jenom jsme se namalovali, oblíkli a je teďka nějakých 9:30 ráno a my jdeme na metro a jdeme na snídaně. Jdeme do Joe and the Juice a potom máme jít pár se podívat na nějaké obchody, k Louvru, do Louis Vuitton Muzea a tak, takže to vám dneska ještě všechno ukážu a je úplně nádherně, už se hrozně těším, mám strašný hlad. Takže my už máme po snídani, byli jsme, hele, chceš tam jít rovnou koupit to? Jsme otevřeno teda. Tady je totiž Longchamp a Sárenka si chce koupit kabelku. Každopádně byli jsme tady na snídani v Joe and Juice, dali jsme si acai bowl, bylo to úplně výborný. A teďka jdeme pěšky asi půl hodiny do Louis Vuitton muzea, kam máme koupený lístky. To je hodně velký Longchamp. Takže teďka se mění plány. Jdeme do Longchamp. Udělali jsme si menší detour do Longchamp, Sárenka si koupila kabelku a teďka teda pokračujeme dál a máme dneska v plánu udělat si takový jako pochůzečky prostě po městě. Půjdeme se podívat k Louvru, půjdeme se podívat, já mám uložený hrozně moc jako estetik ulic, ze kterých je hezky třeba vidět Eiffelovka a tak. Takže to máme dneska v plánu nějaký obchody. A nakonec jsme se rozhodovali Uber, mysleli jsme si, že budeme pěšky, ale trošku nestíháme a jsme tady z té mapy a není to tak drahý. Každopádně jedeme teďka teda do muzea Louis Vuitton, nebo Louis Vuitton a potom se prostě budeme podívat kolem, jsou tam nějaký obchody. Takže dneska to bylo jako i trochu shopping day. Byli jsme teda v muzeu Louis Vuitton, který se jmenuje LV Dream a pokud máte rádi Louis Vuitton nebo prostě designer věci, tak bych tam určitě zašla, protože je to zdarma. Jediný co, tak si musíte udělat rezervaci a potom vám vlastně přijde lístek na e-mail a bylo to hrozně krásný, byly tam vlastně takový jako krátký klipy, informace o té značce, o tom příběhu té značky, byly tam vystavený ty jejich nejzajímavější kousky a co nás strašně zaujalo, byl ten gift shop, protože tam měli fakt krásné věci a kabelky a všechno. A měli tam i tohle průvodce Prahou a potom jsme zašli
šla podívat do nějakých obchodů. V Paříži byla doslova na každém rohu nějaká nádherná optika. Tady si třeba mohli nadizajnovat vlastní brýle, což mi přišlo úplně skvělý. Byli jsme si pro kávu v kafe Kitsune, který jsem měla všude na Instagramu, a sedli jsme si s tím takhle k těm zahradám nebo do těch zahrad u Louvru. Takže my jsme se byli podívat v pár obchodech. Byli jsme v Sephora, byli jsme v Subdued, byli jsme ještě nějaký optice, a tak jsme se jako prošli do toho, kolem čeho jsme zde našli. V Uniqlo jsme byli a teďka jsme si koupili kávu v kafe Kitsune, což já jsem viděla všude na Instagramu, a upřímně je to podle mě hrozně overrated, jakože nic moc. A každopádně jsme teďka tady sedli do těch zahrad kousek u Louvru, které je přede mnou, za mnou můžete trochu vidět Eiffelovku, a tady někde je, nebo tohleto, možná to je i tohleto, já si nejsem jistá, každopádně tady někde jsme měli loni s Velou ten event, na kterém jsem byla v Paříži, což je hustý. A je hustý, že jsem tady prostě o, nevím, půl roku znovu. Takže teďka tady chillujeme, dáme si carrot cake, dáme si kávu a potom budeme pokračovat dál. Potom, co jsme takhle, já nevím, asi půl hodinky chillovali v těch zahradách, jsme se šli ještě podívat přímo k Louvru, podívali jsme se tam na tu pyramidu a tak nějak jsme si prošli to okolí, ještě ty další budovy a muzea, co tam jsou kolem ty zahrady, a pak jsme se šli podívat do takový jakoby spíš nákupní ulice, kde měly různý obchody, třeba Pauline Paris, a měli tam tenhle ten krásný obchod se šperkama, kde ale byla šilená fronta, ale bylo to moc hezky, a proč jsme si prošli různý obchůdky, a potom jsme šli do Café de Flore, kam já jsem jako strašně potřebovala jít, protože jsem to opět měla všude na Instagramu, ale za mě to jako nebylo úplně worth it. Dali jsme si Caesar salát, který moje ségra dokonce vracela, protože tam byly kousky plastového prkínka, na kterém to asi krájeli, prostě jakoby za tu cenu úplně asi nic, co bych doporučila dál. Mám pro vás menší update. Já vůbec nevím, kdy naposledy jsem mluvila do kamery, podle mě asi když jsme byli u toho Louvru, nebo nevím. Každopádně my jsme potom se šli trochu jakoby projít tam nějakým obchodům, byli jsme... Kde jsme to všude byli? Ségra se byla podívat ve Stasi nebo ve Stusi. Potom jsme byli jsme v takovém obchodě s teniskama, kde měly strašně krásné boty, a já jsem se tam úplně zamilovala jedny gazely růžový. A furt přemýšlím nad tím, že si je koupím. Jsem se nekoupila, protože jich mám strašně moc, ale fakt mega se mi líbily, takže jestli na ně nebudu moc přestat myslet, tak si je koupím. A byli jsme se prostě podívat v nějakých random obchodech, které jsme tak jako potkali, byli jsme v Sephoře, to jsme byli vlastně ještě předtím. To vám potom udělám asi možná na konci toho nějaký haul, co jsem se všechno koupila. I třeba tady ten top jsem se dneska koupila, no prostě byli jsme se podívat po obchodech, a potom jsme jeli do kavárny nebo do restaurace, která se jmenuje Café de Flore, který jsem měla jako všude na Instagramu a prostě Pinterestu a tak. Jeli jsme tam, bylo tam strašně lidí, jakože fakt extrémně, takže jsme čekali frontu, sedli jsme si, a musím říct, že to jídlo jako nebylo to nic extra, bylo tam strašně drahý a nebylo to úplně nic jako special, takže to asi úplně nedoporučuju, ale vím, že jsem viděla někde, že tam mají hrozně dobrou čokoládu horkou, myslím, takže tu tam asi mít dobrou budou. Ale vzhledem tomu, že bylo 25 stupňů, tak úplně jsme na ně neměli chuť. A potom jsme potom jeli na Trocadéro, což je vlastně takový náměstí, kde má takový výhled na Eiffelovku. Tak jsme se nějak prošli a pak jsme cestou domů a ještě jeli pro Chipotle. Ségra se dala bowl, já jsem se dala na čos, teďka jsme chvilku chillovali na pokoji a teďka se jdu teda trošku jako retouchnout. A potom plánujeme ještě na chvilku někam k Eiffelovce se podívat, až bude to má jako svítí, dáme se třeba nějaký pití a pojedeme na pokoj. Takže takový jsou nějaký naše plány a takový jako mini shrnutí toho, co jsme dneska dělali, když jsem teda natáčela. Protože jsem upřímně byla docela spruzelá, protože je tady strašně lidí. Přijde mi, že je tady víc lidí, než jsem tu byla v létě, a prostě jsem byla taková, jakože vůbec jsem neměla čas vytahovat kamerou, furt jsem se hýlala tašku, you know, Paříž. Takže teďka se jdu trošku jako, nějak to asi nebudu moc jako hrotit, ale trošku se sebou chci něco jako udělat. Jakože opravdu si jenom trošku jako upravím ten rozmazanou řasenku, rozmazaný make-up a kašlu na to. Koupila jsem si v Sephoře, protože tady mají Charlotte Tilbury novou konturku Natty. Já už jednu mám a úplně ji miluji, takže jsem si rovnou koupila novou barvu. A tohoto je odstín Walk of No Shame a je úplně nádherná. I'll show you. Look at her. So cute. Nevím, co si k tomu vezmu teda za lesk, nebo jako za to. Tohle bych si k tomu mohla vzít, to by mohla prát mega dobře možná. Tenhle ten lesk od Fenty. Takže teď si jdu něco udělat s vlasama a vyrazíme. Je tady trochu obtížný natáčet v tomhle našem kavlíčku, jenom tomu, že Sárinka nechce vůbec vidět. Tady tohle je můj outfit, mám tady tenhle ten top, který jsem si dneska koupila v Subdued. A potom, nebo nevím, jestli to říkám správně, doufám, že jo. Mám tady tenhle ten sweater, který jsem měla džíny, takhle byla ten make-up a takhle jsem si udělala vlasy a jdeme se někam sednout ven. Thank you.
takže my jsme teďka tady u Eiffelovky, nebo jakoby na druhém břehu. A dojeli jsme sem na kolech, bylo to úplně super. Hraje tady Ed Sheeran, takže doufám, že to dostanu copyright strike. Každopádně bylo to skvělý a teď jsme ještě 20 minut šli pěšky, aby jsme měli tenhle ten dobrý výhled. A čekáme teďka asi 10 nebo 15 minut, než začne blikat Eiffelovka. A potom si půjdeme dát někam drink a budeme spát. A je to tu fakt moc hezký. Krásný dobrý ráno, máme tady další den. Já vás dneska vítám takhle už z ulice, protože jsme trošku nestíhali, respektive já jsem trošku nestíhala. Dneska máme v plánu jít na Montmartre, já to pravdě budu mít říkám úplně špatně. Ale prostě jdeme dneska tam, protože já jsem tam byla asi tak před 10 lety, možná ještě díl už to je, když jsem to byla poprvý nebo po druhý s mojí babičkou a po té době jsem tam nebyla a hrozně bych tam chtěla jít, loni jsem to nestíhala, takže se tam strašně těším, protože to tam fakt nádherný a jinak se budeme asi tak jako potloukat, no, ve 3 nebo ve 4 hodiny máme rezervaci v jedné restauraci na oběd, takže tam budeme a jinak nemáme dneska vůbec žádný jako pevný plány. Teďka jdeme na snídaní zase do Joe and the Juice, protože nám to strašně chutná, takže i když to je úplně reálně jakoby jinde, než kam plánujeme jet, tak tam jdeme prostě na snídaní, protože to máme chuť. A je dneska mega zima, jakože máme obě sukně a šortky a je hodně třeba 10 stupňů. Včera bylo úplně vedro, včera bylo, jak by byl červenec a dneska je strašná zima, takže doufám, že se aspoň trošku oteplí. Samozřejmě, protože nám byla taková zima, tak jsme se dali k snídaní ledovou acai bowl. Ale mají tam prostě luxusní a hrozně bych potřebovala, aby byl Joe and the Juice i v Praze. Každopádně dojeli jsme potom metrem na Montmartre, kde jsme třeba našli tenhle ten krásný obchůdek s věcma pro pejsky. Jestli tam někdy budete, mrkněte tam, pokud máte pejska, bylo to fakt extrémně cute. A proč jsme se tak jako různě procházeli? Montmartre je taková hrozně hezká čtvrť, kde jsou různý hezký baráčky, umělci a je tam i tahle ta katedrála. Takže my jsme teďka už na tom Montmartru a teďka jsme to tady vyšlápli, ono to je hrozně do kopce, takže jsme prostě vyšli asi 50 000 Kč nahoru, ale podle mě ještě nejsme úplně nahoře, ale nejsem si jistá, možná už jsme reálně. No a teď jsme se tady byli podívat k té bazilice a teďka se tak procházíme, což je celý vlastně náš plán tady se tak jako celý projít a potom se dáme asi nějaký kafičko, nějaký croissant nebo tak a uvidíme co dál. Prošli jsme si teda úplně celý ten kopec, byli jsme u této slavné restaurace a na tomhletom slavném náměstí, kde jsou vlastně dneska všichni ty umělci, kteří tam malujou a prodávají tam svoje obrazy a pak jsme byli v pekárně Pine. Vím, že to rozhodně říkám špatně, kterou jsem taky našla na TikToku a měl to tam fakt strašně dobrý, když tam předtím byla fronta. No a potom, protože jsme měli ještě čas, tak jsme šli na Champs-Élysées, kde jsme doteď ještě nebyli. Byli jsme u vítězního oblouku a šli jsme se podívat znovu do Lululemon a já jsem si tam tenhle ten set nevzala. Dejte mi, jestli se ho mám zjíst, co mám objednat, protože mi teďka přijde, že mi dost slušel. No a potom jsme byli v restauraci Pink Mama, kam jsme měli udělanou rezervaci a rozhodně tam zajděte, bylo to tam strašně krásný a to jídlo bylo úplně výborný a hrozně si pochutnali, takže jestli můžu něco vážně doporučit, tak kromě Joe and Juice je to hrozně tohle restaurace, jenom se teda určitě udělejte rezervaci, jako dozře jsme se dali profiterolku s pistácovou zmrzlenou polotou čokoládou a byla to naprostá mňamka. Takže my jsme teďka přišli na hotel, je, kolik je hodin, 20.53, takže 9 hodin. Mám za sebou docela opět náročný odpoledne, nebo náročný, jakože hodně chodící. Byli jsme se ještě podívat v nějakých obchodech, byli jsme, prostě jsme se tak jako procházeli, zabloudili jsme trošku, you know, a teďka jsme si koupili v Mekáči hranolky, já vám to ukážu. A budeme dneska už jenom chillovat, protože už neplánujeme dneska někam jít, takže budeme spát a zítra chceme brzo stávat, protože večer už odlítáme, takže toho chceme co nejvíc stihnout. Jdeme na Eiffelovku a tak, takže teďka budeme snít naše hranolky a budeme chrápat. Mega ňamka. Krásné, dobré ráno. My už tady máme neděli a dneska je náš, teda neděli, pondělí. Dneska je pondělí a je to náš poslední den v Paříži. My jsme vstali asi před hodinou a půl, před 2 hodinama, teďka nějakých 9 hodin a vyrážíme na snídani. Dneska prostě jenom půjdeme do Joe and the Juice, kam chodíme ráno každý den, protože nám to tam prostě hrozně chutná a vzhledem tomu, že to nemáme v Praze, tak si to chceme užít. Takže jdeme dneska zase tam a jinak se budeme podívat do Kojardu, kam já si chci podívat na kabelku. A plánujeme jít dneska na Eiffelovku a nevím, prostě tak ještě projdeme, protože dneska asi 5 hodin pojedeme na letiště, v 7 nějak odlítáme a zhruba v 9:10 budeme v Praze. Takže takhle jsou naše dnešní plány, takže my vyrážíme a já vás dneska opět vezmu s sebou.
Náš poslední den v Paříži jsme začali kde jinde než u Joa a potom jsme teda šli do obchodu Goyard, kde jsem koupila mě a mojí mamce kabelku. Byla tam šílená fronta, ale díky bohu byly dva přímo naproti sobě a naše kabelky nebo ty kabelky, které jsem chtěla, měly v tom, kde byla ta fronta menší, ale s nimi jsem tam stály asi 3/4 hodiny. Každopádně koupila jsem kabelky a potom už jsme zamířili k Eiffelovce. My jsme teďka už dorazili k Eiffelovce a jdeme se podívat nahoru. Já jsem nahoře už jenom byla, ale bylo mi třeba 12, takže to bylo asi před 11 lety, takže dneska to jdeme zkouknout znova. Stal se nám takový menší fuck up, nebo nestal se fuck up, prostě prohlídka Eiffelovky se nakonec neuskutečnila, což vám řeknu za malý moment. Každopádně začalo být fakt hnusně, takže jsme se zašli na oběd, dali jsme si opět těstoviny a pizzu v nějaký random restauraci, kterou jsme našli poblíž. No a potom už jsme si jenom dali něco sladkého a vyrazili jsme na letiště. Já už vás teďka zdravím z letiště, už je 7:30 večer, já vím, že jsem dneska moc nemluvila do toho fiťáku, protože dneska byl takový jako hektický den, což tady byl každý den, ale dneska jako extrémně a hrozně foukalo, pršelo a úplně nám nevycházelo počasí, když to teďka to úplně jako nevypadá, teďka to vypadá, že je fakt hezky, takže já vás potom updateuju doma na tom, co jsme dneska všechno dělali, plus určitě vám sem budu dávat nějaký klipy svoj s obrem, něco takového. Ale teďka už teda sedíme na letišti a za chvilku už půjdeme do letadla, protože za 1/4 hodiny nebo 30 minut bychom měli už letět, takže myslím, že za chvilku nás budou už bordovat. Takže vám pak všechno řeknu. Mě dneska ještě čeká za domů k mým rodičům, protože nám teďka budu týden hlídat psa, takže to bude docela vtipný. No. Ještě dneska pojedu asi 2 hodiny autem domů, potom co asi 10 přiletíme do Prahy, takže to bude náročný, ale nějak to zvládnu. Takže potom se s vámi asi pokecám, až pojedu domů v autě. A teďka tady sedíme kousek od našeho gateu, protože náš gate byl plný, takže se teďka pojedu podívat. A tak? Hello, my friends. Je právě 1:00 ráno a já se to akorát frčím po dálnici a jedu na jih Čech k mým rodičům. Dneska mám hodně cestovatelský den. Každopádně, jo, já teďka jedu na zbytek týdne k našim, jedu jim pomoct se psem a budu tam prostě až do neděle, je pondělí, když tohleto natáčím. Protože prostě jsem ten tripíček trošku naplánovala v blbým čase, tak mi to tak vyšlo, že teďka ještě jsem se to prodloužila a jedu hezky až domů. Každopádně jsem si říkala, protože se potřebuju trochu udržet naživu a hlavně jakoby neusnout. Což jako já musím říct, že jsem zatím docela v pohodě, jakože jsem unavená, schrupla bych si, to jako ne, že ne, ale zároveň jakoby nemám žádný, jako chápete, že by se mi zavíraly oči, nebo že bych jako usínala, to ne. Jako já nejsem moc zvyklá řídit takhle pozdě večer, jakože podle mě jsem takhle pozdě jela třeba jednou, dvakrát v životě, možná ani to ne, nevím. Ale zároveň, jakoby já, kdybych se na to necítila, tak bych se na to vysrala, jo, jela bych třeba až ráno, ale já jsem si říkala, že lepší pro mě asi bude jet takhle jako ještě teďka, než třeba prostě jít spát. Je to tady nějaký, jakoby, uzavřený, what is this? Nesnáším takhle, když jsou, jakoby, uzavřený ty silnice. Mám s tím problém i ve dne a ještě takhle uprostřed noci, not my fave. Jo, takže jsem si říkala, že prostě pro ně bude lepší, když jakoby přiletíme, nasednu do auta a rovnou pojedu, než jít spát prostě třeba na 3 hodiny a potom stávat prostě ve 3 ráno a jet jakoby takhle brzo ráno. Že jsem si říkala, že jakoby vlastně pro ně bude asi lepší, když pojedu rovnou, přijdu domů třeba ve 2, ve 3 hodiny, vyspím se prostě aspoň na 5 hodin a potom jakoby normálně budu fungovat, že to pro ně bude lepší, než prostě spát třeba ty 3 hodinky, pak přijet, pak si třeba na 2 hodinky lehnout, jinou, prostě nevím, říkala jsem si, že to radši budu mít jako co nejdřív za sebou. Jinak jsme měli docela jako zajímavý let a zajímavou cestu, protože jsme teda přijeli na letiště a já nevím, já možná žiju v nějaký jako jiný realitě, ale já přísahám bohu, já jsem si vždycky strašně vychvalovala jakoby prostě Charles de Gaulle a Air France a jakože prostě jsem si vždycky měla hrozně dobrou zkušenost, když jsem byla takhle odbavená, takhle jsem si dělala tohle, takhle jsem byla prostě v Praze nebo v Paříži a vždycky jsem si měla hrozně dobrou zkušenost. Ale dneska, já nevím, co mě tam jako jeblo, ale nám třeba mě tam nikdy jako nekontrolovali kufry, já jsem vždycky jela s příručákem a vždycky, když jsem byla v Paříži, nebo jednou ne, ale vždycky, když jsem byla v Paříži, tak jsem prostě měla 3 prdele věcí a prostě měla jsem příručák, kabelku, nákupní tašky, nikdo nic neřešil a prostě mě pustil do letadla všechno. Ale tady, už jsme letěli jako z Prahy, tak
tak nám prostě odbavovali kufr, tak nám prostě přišla SMSka, že prostě je plný letadlo, že si kufr musíme nechat odbavit, i když jsme měli jakoby normálně zavazadlo sebou, což z Prahy do Paříže jsme to jako neplatili, ale tady po mě chtěli odbavit kufr a ještě se to zaplatit 55 euro, takže mě pěkně nasrali, protože prostě nevím, měli tam nějakou jako policy, že musíte mít 12 kilo zavazadel jako dohromady, což já jsem měla 15. A jakoby reálně si myslím, že třeba 4 kila byly jenom můj počítač, takže jsem byla úplně nasraná, že jsem se tam jako nevyhádala a neřekla jim, hele, to je můj počítač, se vezmu do ruky a nechte mě jít prostě, nebo já nevím, jako chápete. No nic, každopádně jsem se tam musela za 55 euro odbavovat kufr a celkově to tam prostě hrozně dlouho trvalo, bylo to jako jiný, než vždycky to bylo fakt jako bez problému. A potom další věc, která mě nasrala, byla ta, že jsem měla jako zpoždění, že prostě nejdřív nám říkali, jako, že má nějaký technický problémy nebo co a že poletíme se o hodinu a půl později, což se nakonec díky bohu nestalo, jakože jeli jsme třeba o půl hodiny později a mně vždycky přijde, že to letadlo z Paříže jako letí hrozně rychle, takže jsme tam byli vlastně třeba jenom o 10 minut později, než jsme jako měli přilítat původně, takže dobrý. No a potom jsme brzy vystoupili z toho letadla a ještě třeba 10 minut jsme byli jako v takový té hale, nebo ne hale, ale v takovém tom tunelu, když vystupujete z letadla, protože prostě nám zapomněli otevřít dveře. Takže to bylo funny. Každopádně můj kluk nás vzal na letiště se ségrou, oni jeli do Prahy normálně, já teda jsem vzala auto a frčím teďka k našim. Jinak náš dnešní den byl takovej trošku random, neměli jsme moc jako žádný plán. Měli jsme tady jeden plán, který nakonec nevyšel a to bylo jít na Eiffelovku. A dejte mi schválně vidět, vy co jste byli na Eiffelovce, protože já jsem teďka v Paříži třeba po pátý, jakože už jsem byla v Paříži několikrát, byla jsem i na Eiffelovce, ale bylo to třeba poprvé nebo po druhé, když jsem byla v Paříži, což mi bylo třeba 12 nebo 13. A vím, že jsme šli na tu Eiffelovku a že mě to prostě nelíbilo, jakože mi to přišlo takový, jakože strašně dlouho to trvalo, byla tam hrozná fronta a vlastně jakože in my opinion to není prostě worth it. Já si myslím, že jakoby ten návštěva ty Eiffelovky za to prostě nestojí úplně, že podle mě je mnohem lepší jít třeba na tu galerii Lafayette, kam jsme nakonec teda nešli tentokrát, ale už jsem tam byla. A prostě je to za mě mnohem lepší jako vyhlídka na Paříž, protože tam actually tu Eiffelovku vidíte, jakože ta Eiffelovka je za mě takový staple tý Paříže, že prostě chcete jí mít v tom výhledu, chápete? No, každopádně se jak chtěla na Eiffelovku, takže jsme si koupili lístky na Eiffelovku a já, jak už jsem tam jakoby byla před 100 lety, tak už nevím, vím, že jsem tam prostě dlouho čekala, ale nevím, jak jsme kupovali ty lístky, nevím, fakt jsem byla malá. Takže jsem si myslela, jakože OK, tak kupujeme si lístky prostě na Eiffelovku ve 13.00. Počítám, že prostě na Eiffelovku pojedeme ve 13.00. Hovno. Stále jsme tam asi 3/4 hodiny nebo půl hodiny jsme stáli ve frontě a pak jsme si se kdo řekli, že na to sereme, protože prostě jsme nechtěli potom spěchat, blablabla. Vůbec ta fronta nehybala, stále jsme prostě 3/4 hodiny na místě, takže jsme byli jakože OK, to mrdme. Takže jsme na tu Eiffelovku nešli. Ještě bylo hrozně hnusný počasí dneska, takže prostě jsme to zabalili a na tu Eiffelovku jsme nešli. A šli jsme potom na oběd, ještě jsme se šli podívat do nějakých obchodů a vlastně ráno jsme se byli na snídani a se šla koupit nějaký dárky pro kámošky a já jsem potom šla koupit kabelku, což já vám potom o tom něco řeknu, až budu dělat haul z Paříže, který ještě bude v tomhle videu, ale byla jsem koupit kabelku mě a mojí mamce, protože moje mamka má za měsíc 50 a hrozně si chtěla tuto kabelku koupit a říkala jako, že by si ji chtěla koupit a chtěla by, abychom ji na ní, abychom ji jako na ní k narozeninám každý přidal prostě nějaký peníze. A já jsem byla taková, jakože miluju moji maminku, koupím jí kabelku. Prostě, takže jsem koupila kabelku mě a mamce, koupila jsem nám tu Goyard Saddlus, se jmenuje podle mě, kabelku, teďka nevím, jste GM nebo PM, tu větší jsem nám koupila a mám z toho obrovskou radost. Nevím, mám mnohem větší radost, mám z té kabelky, kterou jsem koupila mojí mamce, než z té kabelky, kterou jsem si koupila pro sebe, když jsem taky obrovskou radost, samozřejmě, protože se strašně těším na její reakci a jsem hrozně zvědavá, co na to řekne, protože to netuší vůbec. Ona ani neví, že jsem si ji koupila já jsem to vůbec jí jako neříkala, nikam to ještě dávat nebudu, než jí to dám, protože prostě chci, aby ona měla z toho tu radost a jsem strašně zvědavá, co řekne. Pro ně se posere, pro ně bude hrozně ráda, takže z toho mám velkou radost. No a to bylo vlastně jako všechno, co jsme dneska dělali, jakože byl to takový random den, ale já jsem si to moc užila. Sledování bělosti. Bělosti, přestávka, já jsem dělá, co děláš, vole? Moje auto má o mě strach, I appreciate that. Takže takovýhle byl nějaký náš trip se ségrou do Paříže a já jsem se to hrozně moc užila, já Paříž mám prostě strašně ráda, hrozně snu nebyla naposledy. Bylo to fakt strašně boží, byl to úplně ten girl's trip, který jsem potřebovala. Ale jo, takže takhle nějak bych asi shrnula náš trip do Paříže. Ale tohle video ještě není u konce, protože ještě nás čeká haul z Paříže. Takže let's get into it. Hello.
Hello, máme tady poslední část tohohle vlogu a to je teda haul věcí, které jsem si koupila v Paříži. Dneska, když to natáčím, je pátek, ne, blbost, je sobota, takže to reálně skoro týden po tom, co jsem byla v Paříži, ale mě teďka na pár dní skolila nějaká, nevím, nebylo mi prostě moc dobře, furt jsem spala, byla jsem unavená, bolelo mě v krku a tak, takže tady na tenhle natáčím prostě o hrozně moc pozdě, ale to vůbec nevadí, říkala jsem si, že vám tady prostě ukážu, co všechno jsem si koupila. Není toho zase tak moc, ale jsou to fakt hezký věci, takže už to nebudu okecávat a jdeme na to. Začnu asi tou úplně největší věcí, kterou tady mám a to je kabelka, kterou jsem si koupila. Koupila jsem si teda kabelku od značky Goyard, kterou jsem chtěla strašně, strašně dlouho, jenomže ty kabelky nejsou úplně jako standard dostupný a těžko se objednávají a v podstatě nejlíp se dá koupit jakoby v té Paříži, kde je přímo ten Goyard store. Takže jsme tam se ségrou byli a já vám ji ukážu zabalenou a pak nezabalenou, protože jsem byla trošku crazy a koupila jsem dvě ty kabelky. Jednu jsem koupila sobě a jednu jako dárek pro moji mamku k 50. A takže vám ukážu, jak vypadá zabalená a ukážu vám potom tu rozbalenou, protože už jsem si ji rozbalila. Tady v tomhle tom je teda ta mamky kabelka. Já to nebudu moc vytahovat. Každopádně přišla v takovém obrovském, nebo máte ji v takovém obrovském jako dustbagu. V takovémhle jakože fakt gigantickým dustbagu, což jako ta kabelka je fakt hodně velká. Já jsem si koupila fakt obrovskou, protože já jsem si říkala, že ten cenový rozdíl už nebyl tak strašný mezi tou jakoby menší a tou obrovskou, to byl první důvod. A druhý důvod byl ten, že já fakt jako nemám žádnou takovou velkou kabelku. Mám třeba Pauline, potom mám tu moji Neverfull Louis Vuitton, ale ty jsou obě jako tak stejně velký a jako jsou to velké kabelky, ale ne takhle gigantický. Tohle je fakt jako až skoro cestovní taška, ale mně se strašně moc líbí. A je to teda ta kabelka St. Louis, já nevím, co říkám správně. A teďka nevím, jestli to je GM nebo PM, protože jedna z nich je ta menší, jedna z nich je ta větší. Vypadá teda takhle. Je naprosto nádherná. Je to tady tahleta modrá. Mně se nejvíc líbila tahleta modrá barva a potom se mi hrozně líbila ještě zelená barva, ale protože tu zelenou jsem kupovala mojí mamce, to je ta, kterou si přála ona, tak jsem byla jako, že nebudu si kupovat úplně jako stejnou kabelku. Můžeme si ji třeba někdy prohodit nebo půjčit nebo takhle, chápete. Takže jsem si vzala tu modrou a přijde mi úplně boží. Fakt ji extrémně, extrémně miluju už teďka, hrozně se těším, až ji budu nosit, protože já jsem prostě big bad girl, you know, já prostě nemůžu mít úplně, já nemám už ráda takový ty mini kabelky, já prostě buď medium bags, anebo fakt jakože gigantický kabelky, protože já mám vždycky tolik věcí, že pro mě ty malinký kabelky prostě nejsou, já vždycky potřebuji mít foťák, chápete, peněženku mám obrovskou, mobil mám obrovský, prostě všechno mám obrovský a jo, vždycky toho tam milion, takže tohle ta kabelka je pro mě naprosto ideální a strašně moc jí miluju a jsem hrozně ráda, že jsem si ji tam koupila. To byl takový další můj dárek na rozkám, dejme tomu. Potom jsem tam teda koupila pár věcí v Sephoře, ukážu vám tam tak zrychleně. Koupila jsem tam teda ten odličovač, to je takovej olový odličovač od Erborian. Koupila jsem si ho, protože jsme neměli s sebou žádný jiný, já jsem si říkala, že ho zkusím a používám ho teda od té doby, co jsem se tam koupila, což je nějaký plus minus týden a je fakt jako skvělej. Pak jsem si tam koupila tady tu konturku od Charlotte Tilbury, tu už jsem vám ukazovala přímo v tom vlogu a je úplně boží, už je to moje druhá konturka od nich a miluju ji a je teda v odstínu Walk of No Shame a je naprosto krásná. Koupila jsem si tam opět teda tenhle ten setting spray, o kterém jsem vám říkala už strašně moc krát, je to teda ten airbrush setting spray od Charlotte Tilbury a pak jsem tam koupila tady tenhle ten korektor od NARS, který už mám taky asi po šestý, akorát v Česku jsme měli hodně vyprodaný odstíny, takže jsme tam se segrou koupili tmavší odstín, aby nám byl prostě na léto, protože jsme měli doma jenom světlý. Takže tady tohle je všechno, co jsem si koupila v Sephoře. Koupila jsem si tam tady tyhle ty nádherný růžový Adidas Gazelle, který já mám nějaký špinavý. Reálně jsem měla jednou na sobě v té Paříži a už mám špinavý od ničeho. Každopádně, já jsem je tam viděla třeba ten první den, co jsem byla jakoby v Paříži a byla jsem jakože, mě se strašně, fakt jsem extrémně líbí, ale zrovna jsem teďka měla spolupráci s Adidas a mám fakt jako hodně už těch tenisek, jakože hodně. A byla jsem jakože ty vole potřebuju další. No, asi druhý nebo třetí den jsem se tam pro ně šla, protože prostě I couldn't stop thinking about them. Hrozně moc jsem je chtěla, já jsem hrozně ráda, že jsem se nakonec koupila. Věřím tomu, že unosím, protože já fakt jiný tenisky jako na normální chození teďka v podstatě nenosím. Miluju ty Adidasky, takže další Adidasky do mojí sbírky. Pak tu mám pár věcí, které jsem si koupila v Lululemon. Já Lululemon miluju, ale přijde mi, že vždycky, když jdu do toho obchodu, tak tam prostě nic nemají. Prostě vždycky to je jako vyprodaný a fakt málo kdy mám štěstí na to, že by tam měli něco, co jsem jako fakt chtěla. Každopádně, koupila jsem si tam tady tuhle tu mikinku. Je to ta jejich Lululemon Define jacket.
vidět. Já jsem si koupila tu crop a koupila jsem si ji v černý. Já jsem chtěla takovou modrou k tomu setu, který vám ukážu za malý moment, ale neměli ji. Surprise, surprise. Takže jsem si vzala tady tuhle tu černou, protože černou ještě nemám a já to prostě fakt nosím furt. Jakože já prostě nenosím už nic jiného. Mi přijde na to cvičení, než tady právě jako věc od Lululemon. Takže si prostě furt kupuju, protože vím, že je unosím. Tady tohle je velikost číslo 4. Často se mě ptáte na velikosti. Takže tady tohle je 4 a tohle je pro mě jakože už jsem tam jako hodně sucked in, you know? Jakože už vždycky, když se sundám, mám trošku otlačený ty rukávky, ale mě to třeba nevadí, protože mě se právě líbí hodně ten jako defined look, dělám to hezký prsa a všechno, takže za mě je tady ta velikost nejlepší. Mám dvě mikinky tyhle ve velikosti 4 a pak mám jednu ve velikosti, teď nevím jestli 6 nebo 8, ale to už mi přijde jako velký, že už to nevypadá tak hezky na mě, takže 4, tahle ta velikost, nebo tahle ta mikinka. No a potom tady mám tenhle ten setíček, který jsem si právě vyhlídla, nebo tuhle tu barvu, mají teďka podle mě docela novou. A já jsem si ji vyhlídla na internetu a říkala jsem si, že počkám, až pojedu někam, kde je Lululemon, což je právě třeba Paříž a koupím si to tam. Chtěla jsem k tomu i tu mikinku, kterou jsem chtěla ze všeho nejvíc, ale tu prostě mají vyprodanou 6-3 měsíce online, nečekala jsem, že ji tam budou mít a neměli ji tam. Takže jsem si vzala jenom ten setík, vzala jsem si tady tuhle tu podprsenku, kterou už mám taky třeba po třetí, ale tohle je za mě jako nejhezčí a nejlepší sportovní podprsenka. Je teda občas trochu dangerous, že prostě když se nalídáte, může se vám, you know what, každopádně nosím ji prostě pořád, je za mě hrozně lechotivá, je hrozně příjemná a i třeba když jsem byla po operaci a ještě jsem jakoby nemohla chodit bez podprsenky nebo nosit normální podprsenky, ale mohla už jsem nosit sportovní podprsenky, tak jsem prostě nosila tuhle tu normální nošení, protože je strašně pohodlná. Takže jsem si vzala tuhle tu v této barvě a je to když tak barva, já teďka to řeknu špatně, Windmill, myslím, že se to čte. A topy a podprsenky se naberou ve velikosti 8. A k tomu jsem si teda vzala takhle šortky, já miluji Lululemon šortky, jsou to jako jedny z mála cvičebních šortek nebo šortek na cvičení, který mi sedí, protože mě vždycky hrozně vadí to, že se mi jako vyhrnujou, protože mám prostě větší stehna, takže vždycky, když mám jakýkoliv jiný šortky skoro než Lululemon, tak se mi prostě vyhrnujou během toho cvičení a tyhle to mi fakt drží i třeba při běhání, což je zázrak. Takže jsem si vzala šortky, teďka na léto budou plně úplně skvělý, budou plně strašně hezké, až budu zase jako pořádně opálená. Každopádně šortky k té podprsence, je to ta stejná barva. A šortky a legíny si beru ve velikosti 6. Takže tady tohle je velikost 6. No a poslední 3 věci, tady mám takový maličkosti. První už jste taky mohli vidět ve vlogu, ale je to tady tenhle ten top. Teď budu mít úplně všude třpitky. Love that for me. Je tady tenhle ten růžový topík, který je teda od značky Subdued. Je to taková Brandy Melville vibe značka, mají tam jako hezký věci, ale stejně jako na Brandy Melville mě hrozně staré to, že prostě tam mají jako velikost 40, ale reálně jako největší velikost tam mají velikost 40, ale reálně i ta velikost 40 mně přijde, že je reálně tak 38, protože mají tam hrozně jako malý věci, hrozně málo velikostí a přijde se tam vždycky jak velryba, takže to mě jako by vadí, ale mají tam jinak hrozně hezký věci. Koupila jsem si tam ještě tady tohle tričko, který je takový prostě na léto, podle mě hezký, takový s potiskem, nějaký mušličky, bude to úplně úplně hezky. Takže to jsem si koupila. No a úplně poslední věc, která je taková jako funny, ale říkala jsem si, že vám ji ukážu. Je časopis. Tady tohle je z obchodu The Next Door, který jsme tam objevili ten poslední den a měli tam, byl to takový jako hrozně estetik obchod, měli tam strašně krásné věci. A já mám hrozně ráda časopisy jakoby na náš konferenční stůl, protože máme takový průhledný, skleněný, určitě ho znáte z videí. A já se tam prostě čas od času koupím nějaký hezký časopis nebo nějakou hezkou knížku, kterou tam mám potom vystavenou, tak po roku, pak mi zase omrzí, tak ji schovám. Ale koupila jsem si takhle už jako na několika místech, kde jsem byla nějaký časák, který jsem tam potom měla, protože mám hrozně ráda tyto jako estetický magazíny. A v Paříži jsme kromě tohohle obchodu našli i vyloženě jako kavárnu, která se jmenovala něco jako Magazines and Coffee nebo nějak tak a měli tam právě jakoby hezký časáky a prostě kávu. A chtěla jsem si koupit něco i tam, ale ty časáky jsou jako dost drahý, jakože ten jeden stál třeba 50 euro, ale já jsem byla jakože tak tohle za časák asi jako nedám, ten jeden stál 14 euro. Každopádně přijme to jako hezká coffee table book. Ten časák teda vypadá takhle, je to napsaný The Gentle Woman a jsou tam strašně hezký fotky. A je to takový prostě jako editorial. I don't know, vypadá to prostě hrozně pěkně a ten časopis je hrozně hezký a myslím si, že vypadá mega hezky, takový žluto-zelený na tom našem stole v obýváku. No a tady tohle bude všechno z tohohle videa z vlogu z Paříže společně s Holem z Paříže. Já doufám, že vás tady tohleto video bavilo. Já bych se tam nejradši hned teď vrátila. Hrozně jsem to užila, bylo to úplně skvělý a těším se, kam zase pojedu příště. Teďka budu ráda, když se budu nějaký ten pátek hezky doma, ale hrozně mi to bavilo a těším se na další trip. Takže dejte mi vědět, jak vás to
video bavilo, jestli jste byli v Paříži a klidně můžete v komentáři shareovat nějaké vaše recommendations na to, kam jít v Paříži, co dělat v Paříži, kde nakupovat, kde jíst, whatever. Myslím si, že to všichni ocení. Moc vám děkuji za vaši podporu a budu se těšit brzy u dalšího videa. Mějte se hezky, pa pa!